Stejně. A do toho drhnu ramenem, když se za záda, a do toho drhnu ramenem, tak je vydáš po zase. Jak se tomu říká? Marshmallow. Prostě Chubby Bunny se to jmenuje. Chubby Bunny. Marshmallow match, Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny se jmenuje ta challenge celá. Jo. Takže ahoj, máme tady novou challenge. Chubby Bunny. A jde o to narvat si 2 pytlíky tohohle marshmallow do pusy a říct Chubby Bunny. Tak já myslím, že můžeme začít. Jenom si rozbal si oba dva, nebo počkej, ne? Ještě možná s velkou paměť. No, dělej. Tak já myslím, že můžeme začít. Já myslím, že jeden bude úplně bohatě stačit. Asi jo. Když já mám 5 a jako nevím, no. Tak dáme jeden, to bude stačit. To dáš po jedno. No, to stačí. Dá si bonbony, tak dobrý by byly, ty vole. Ale nebudou. Moje Chubby Bunny nebylo teda až tak dobrý. Ale co ještě ti zbylo? Moje nebudeš žádný, protože to se prostě nedal, jako. Ale já jsem si plivnul do toho ten bonbon asi. Jeden. No, myslím si, že přestávka skončila, tak jdem zpátky do školy. Naschle. Protáhnutý tvář. Ale ještě na to. Mám zapomněl na foťák.